Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 8. 14. 42. 69. 59. 26. 7. 52. 60. 51. 29. 46. 27. 68. 65. 44. 62. 31. 74. A číslo 50. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 3, 5, 2, 5, 6 a 3. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.